mém životě jsem projezdil celý svět, ale nakonec jsem se rozhodl žít na Moravě. Našel jsem si tady manželku a od té doby se tady cítím doma a neměnil bych. Myslím si, že sport a alkohol se v zásadě nevylučují. Jde jenom o to, v jaké míře se alkohol pije. Mám takový příběh z doby mé profesionální kariéry, když jsme zastavili někde na večeři, tak manažer týmu říká, pánové, dáme si večeři, pokud si někdo chcete dát skleničku vína nebo sklenici piva, není problém, pokud si chcete dát Coca-Colu, tak tu si koupíte každý sám. Z toho si myslím, že je jasně vidět, že pokud se zůstane u skleničky nebo u dvou, tak je to spíš zdraví prospěšné, než by to škodilo. Já jsem se dostal k vínu až poměrně pozdě, protože v takovém tom teenagerském věku jsem měl z alkoholu spíš obavy a cítil jsem takový respekt. Nicméně pak jsem se dostal do Itálie, kde jsem zjistil, že pití vína k jídlu je úplně běžné a každý si dá skleničku při obědě, při večeři. A začal jsem to takhle praktikovat i já a dneska si rád dám skleničku a myslím si, že na tom není vůbec nic špatného. Myslím si, že bílá vína na jižní Moravě jsou skvělá, že je to i vidět z množství ocenění, která moravští vinaři vozí i ze zahraničních soutěží a že není proč chodit daleko pro kvalitní produkt, když ho máme tady doma.